871 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov přijede prvnímu nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 15 hodin 19 minut. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 5018 společnosti České dráhy směr Kolín. Pravidelný odjezd v 15 hodin 40 minut mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Choceň z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Přestupujte do osobního vlaku číslo 7169 společnosti Leo Express směr Moravský Karlov. Společnosti Leo Express ve směru Moravský Karlov, pravidelný odjezd v 15 hodin 28 minut, bude na svém odjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 886, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd v 15 hodin 23 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha Smíchov, bude na svém příjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, zpoždění.
Spoždění osobní vlak číslo 7169 společnosti Leo Express ve směru Moravský Karlov. Pravidelný odjezd v 15 hodin 28 minut. Odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 5018 společnosti České dráhy směr Kolín. Pravidelný odjezd v 15 hodin 40 minut mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Choceň z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 5013 společnosti České dráhy směr Česká Třebová. Pravidelný odjezd v 15 hodin 52 minuty mezi stanicemi Choceň a Česká Třebová z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 5013 společnosti České dráhy směr Česká Třebová. Pravidelný odjezd v 15 hodin 52 minuty mezi stanicemi Choceň a Česká Třebová z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 7171 společnosti Leo Express ze směru Česká Třebová. Pravidelný příjezd v 15 hodin 59 minut přijede ke druhému nástupišti na kolej 4A východní část. Vlak zde jízdu končí. Do vlaku nenastupujte. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště odjede autobus náhradní přepravy spoje číslo 45018 společnosti České dráhy ve směru Choceň. Pravidelný odjezd v 16 hodin 9 minut. Stanice Ústí nad Orlicí. Osobní vlak číslo 7171 společnosti Leo Express ze směru Česká Třebová. Pravidelný příjezd v 15 hodin 59 minut přijel ke druhému nástupišti na kolej 4A východní část. Nenastupujte. Cestující, kteří dále pokračují ve směru Jablonné nad Orlicí.
společnosti Leon Express ve směru Jablonné nad Orlicí odjet od třetího nástupiště z 12. koleje. Pravidelný odjezd 16 hodin 7 minut.
73 společnosti Leo Express ve směru Moravský Karlov od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Pravidelný odjezd 16 hodin 41 minutu. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti přijedou autobusy náhradní přepravy spoje číslo 44771 společnosti České dráhy ze směru Choceň, pravidelný příjezd 16 hodin 33 minuty. Vážení cestující, rychlík číslo 893 Slovácky.